Možná bych to dále rozbil, kdybych já se zubu. Čau čau, já jsem Patrakos a vítám vás u nového velmi neobvyklého videa z Action Stories. Dnes se totiž mrkneme na trochu akce. Děkuji za shlednutí tohoto videa, jeho olajkováním a okomentováním. Zároveň děkuji domovi za jeho pomoc, získání materiálu k vytvoření tohoto videa. Chtěli byste pokračování? Tak toto video sdílejte. A těšte se, jak udělá dom salto na zemi.